Zdravíčko Minecraftáci, já jsem Nutomi. Vítám vás u dalšího Far Cry. A dneska to je pátá část. A nebudu to nějak ukecávat, protože všem je jasný, co zase dneska budeme dělat. Prostě dáme si stanoviště, dáme si extrakci, dáme si útočnou mapu a dáme si lov. Nebudu to nějak prostě ukecávat, jdeme na stanoviště, nejlepší klasika. A jinak, menší vsuvka do mýho života, kdy natáčím teď toto video. Je 19. ledna a Vojtěch Agrelus na Twitchi právě streamuje stavbu Lega Falcon. A já to tady mám vedle sebe. Nebo ne vedle sebe, mám to nějakou dálku od sebe, prostě koukám jak na televizi, kde to hraju, tak i na ten monitor, chci vidět, kolik zradovaném už toho postavili noobové. Ty vole, ty než to postaví, to bude nějaká doba. No nic, prostě abyste věděli, tak koukám na Agrailuse a hraju k tomu. Já vím, jsem asi postižený, že takhle dělám dvě věci naraz, ale kdo to sakra nedělá. No nic, rovnou nám tady vyskočila mapa Cadis Outpost, která tady ještě nebyla, takže hádám, že bude nová a dáme si ji. Nekonečná boj upravená nesmrtelnost, dobře, i když já z toho nesmrtelnostní moc rád nehraju, víte jak. A jdeme na to. Dobře. Tohle to začíná velmi nábožensky. Počkejte. OK, tady pánovi to absolutně nevadí, má peče si tady svoje mesko. Kurňa. Peče si tu svoje mesko. To je výbušnina. OK, tak není. Proč máme sakra loď až tam? Každopádně máme jenom snipe. Všiml jsem si toho, jdu tam. Ježiš, ještě jsem si toho všiml. Vyšší skoky. To jsou mírně vyšší skoky, ale jenom mírně. Zase tady je naklada, ne mesko. OK, jdem na to. Uhu! Takový Indiana Jones. Ale kdo by neměl dát Indiana Jonesa? Co? What the heck? Ono se mi to seklo ve skále. No dobře. Ty vole, Edgy! Neser, kámo, fakt ne. Teď už líp, doufám. Neptejte se mě, jak jsem to udělal. Já sám nevím. Aha. Tak jo. Škoda, že nemáme nějaký granátomet, aby jsme spustili naprostý zlo. No nic, takhle. Toto je teda gyrokoptéra. A jo. Jdem už na to konečně. Nejlepší, všechny vás zabiju makarovem. Už je tam vidím, takže pomalu. In the eyes. Jdeme je zlikvidovat, i když nevím jak. Trefil jsem ho. Počkej, když vyskočím, udělám z toho nějaký to. Nějaký good plan. Určitě ano. Ui! Dobře, ale já mám úplně největší pozičku, tady já z toho budu úplně střílet. Tady z toho odsaď budu úplně střílet, úplně bez problému. Možná bychom si mohli dát zoom. A já tady budu úplně pálit, protože nemají šanci tady. Nabíjej AJ.
Proč zdráš tam, stejně se tam neukryješ. Lovec, ty jsou jiný. Pojď, dáme hetku. A nebo dáme to do bomby, pojď, do bomby. To prčic, pojď do bomby, ještě jednu. Okej, okay, už vybouchne, v pohoda. Vybouchni. No, dobré. Bum. Ty vole, můj aim. To není druhý videjko, žádný můj božský aim. Oni jsou nade mnou, aj zlátové. Oh, nice, bro. Já vidím taky tak. Idiot. Tak jako, on si myslí, že ho nevím. Inteligencia. Já nemůžu vyhrát, tak počkej. Já něco zkusím. Ano, určitě, hajzle. Ta dnešní mládež. Kurňa. Tyba, Edgy! Parkour! Nezapomeň. Parkour. Od tamtač, ty hajzláte. Tohle to byla docela v pohodě mapa. Docela v pohodě. Tak jdeme do přehlížeče. A dáme si ještě extrakci. Tak jo. Tak, co jsem říkal minule, že bychom si dali. Toto je pátý videjko. Pátý. Takže ještě bych si dal to Sweetwater Tunnels. Ještě bych si dal Subway, Some Life, Some Die Hard. So Fucking bych si dal ještě milé rád. A. Podívám se na ten train, co to je. Je to nekonečná bohužádný šle. Není tam nesmrtelnost. Ale stejně si to asi nedám. Dáme, vyřadíme z toho ty Down with the King a dáme si teď buď Sweet Fortunus, Subway, Some Life, Some Die Hard, So Fucking Crazy, anebo Mars Evac. Dáme si třeba to, dáme to takhle postupně, dáme teď to Sweet Fortunus. Hory, nekonečno nábojů, upravené poškození, bezohledný řidič. Dobře, nevypadá to tak špatně, jdem na to. A jdem na to. Nebudu, jako nevím, co bych tady dělal, prostě jdeme na to. Dobře. Nebudu kecat, tohle se vypadá hodně dobře. Nebudu kecat, fakt tohle se vypadá hezky. OK, tak jdeme na výpravu na Everest. Tyba, já bych fakt nemohl jít na výpravu na Everest, já bych se unudil při prvním kilometru. Máme něco tichýho, tak dáme trošku... Trošku tichýho, bum. Ono to jenom zalochtalo na prdeli. Každopádně ho to zabilo. Odtáhnu tělo? OK. Odtáhneme tělo někam do piťa. Sem. Kurňa. Sem takhle. Hopla. Hajzle. Vezmem to tudy. Úplně nikdo i z nic netušit. Ne. Vůbec nevím, kam mám jít. Ale ta mapa vypadá kurevsky hezky. Ty krása, nemám. Asi bych rozpoutal válku. Ne, to bylo blbý, spíš jsem měl jít, že zabít u toho. Je tam zabití na jednu ránu? Asi není. A tohle to bude na život a na smrt, protože tady už můžu umřít.
prostě pod minimapou máte polička a ty polička znázorňují životy. Každý zásah a jedna smrt. Co to? Měl bych si dávat pozor, protože už to není takový, jak to bývalo. Tady můžu umřít, koukejte. No jasně. Dám si lékárničku, ta vyléčí celý. Pokud až vám jakoby dozbydou ty lékárničky, tak ještě můžete se furt healovat, ale bere to jenom za dva. Za dva. Uvidíme, jestli se k tomu dostaneme, myslím si, že jo. Asi nic brát nebudu, protože s touto zbraní jsem spokojený. Asi granáta. Bum, brás, bum. Už je tady pěkně horko. Tak to se mi pěkně pokropilo, ale... Headshot. A tuto je hodně dobrá zbraň. Tuto jsem asi začínal, ale... Jako jedna z těch pravých v kampani. Neměl bych tolik krašovat, protože tady už mi můžou dát nějaké poškození. Ale já rašuji v Counter-Strike, to je stejné. Ještě jsem to nebyl tak blízko. Sakravensky. Tak. Ještě bum. Vyskoč. Jsou někde nahoře. To nebyl dobrý nápad. Jo, oni jsou dole. And I saw me angel. Zkusím tam hodit granát. Nic, on se hlavně neodkutálí. Tak zahaknem to. A jdeme pomalu dolů. Aha, to už vím proč. Teď jsem to rašnul teda hodně. To se nedá prostřelit. Zdar. Můžu ho takhle zabít? Nemůžu. Co mi to tam háže? Ten aim, sakra. A ono mi to takhle, já jsem mířil a ono mi to takhle štělo dolů. To není vůbec... Ubisoft, jako vážně. Ne... Pojď si pro mě. Nelej, zabij mě, pojď. No dej si mě. No, mapla, no. No ježišmára. Jdem dál. To už je konec? Čekal, ne, není konec, ještě ne. Tak teď to bude pořádný masakr. Jeden! Dar! Netrfil jsem ho, nevadí. Tak to je ale jinak dobrý. Ne, já nechci! Já nechci automatický řízení, děkuju. Ty krávo, tak teď jsem jinak prdeli, ale... Oni mi teď sem najedou, ale já se budu mrtvej, ne. Prosím, ne. Já jsem všem hodím granát. Ne! Nechte mě! Nechte mě, prosím! Nope. Ale už nemám žádný vozidlo. Jo, mám, dobrý. Ale tu tam mapa byla tak... Když s promenutím, jako fakt kurevsky dobrá. Ty kráso! Tak... To se nebojím říct, že to je asi nejlepší mapa, který jsme zatím tady hráli. Protože ta mapa byla hodně, ale fakt hodně dobrá. A poslední jump na závěr. Woo-hoo! Nice. Tak to bylo pěkný. Tak, už se evakuujeme. Nope.
Oblížíš mi? Neoblíží chudák. Mě nemůžu oblížit, protože já jsem jeho větší king. Ej! Dali jsme to. Tak to ty dáme mezi oblíbený, protože byla majstrštyk. Jdeme do poslalížeče, dáme si teď nějakou útočnou mapu. Co si asi tak dáme? Cold Nuke Down. Takže jako Call of Duty. Weapon Test Range. To beru. Testovací nekonečná boj upravené poškození nesmrtelnost. OK. Weapon Test Range. Tady si můžeme otestovat jako všechny zbraně. A oni to snad neumí, nemůžou přeskočit. To by bylo blbý přece. OK, jdeme si vyskočit range. Začneme u revolveru. OK, jedna rána, jedna smrt. Dám si 1911. To jsem úplně nechtěl. Kolik? Dvě, OK. Je to test. Potom tady tu tam mini. Čtyři. Dobře. Potom tady je flare gun, tak to mě zajímá. Jo, jedna rána, protože uhoří potom, nice. Potom tady mám tu německou. Ta zabijí na dvě. Potom ještě tu ten větší revolver, takový ten pravej kovbojskej. Úplně jak tenkrát na západě. Jsem ho trafil do ramena, počkej, to nedává za jednu smrt. Tu ten nedává za jednu smrt a je větší, cože? Ne, fakt ne. Potom tady máme tu ty samopaly, tak vezmem tu ten. Jo, něco takový dlouho. Já jsem rád, že se mi to drží na nějakých stabilních FPSkách, protože jako to není nejlepší. Ještě k tomu na konzole. Potom tady máme Bizona. Potom tady máme tuto první světový, jestli se nepletu, kterou mám hodně rád, mimochodem. Nevím proč, ale vzhledově se mi prostě úplně brutálně líbí. Počkej, ale to už bude konec. Mě to ani nevyzbyde. Mě to hlavně nevyzbyde, ale... Ty krasy bych fakt měl zabít po jednom, protože mi to jinak fakt nevyzbyde. Ještě mám 11, tak... No to nedám. Tak ještě co tady je, co bychom si mohli dát? Ještě si dáme třeba tutu. No. Nějakej takovýhle plamenomet. Jdeme to zapálit. Nejlepší. Motorovku známe. Dáme si tutu. To je hodně dobrá jinak. No. Zajímá mě škorpion. To byla mimochodem asi třetí zbraň, kterou jste mohli mít v kampani. O, já jsem přihlíd deserta, jo, no tak to ne, ale tak to je jasný, že to je na jednu ránu, jako boom, rekt. A musíme nějakýho zabít úplně brutálně. Já ho prostě střelím snajperkou a je to. Jak? U Kennedyho. Jo, mapa byla v pohodě, takový test prostě.
Akorát těch 65 bylo málo. To bylo málo. A komu tím prospějete, co? Pelíšky. Já miluji pelíšky. To už jsem říkal vlastně v prvním videu. Asi jo, nebo jsem to vystřih, teď nevím. Dám si buď bacon maker. Fun, prostě fun. Mě zajímá... Dáme si to domino day taper. Dáme si tuto, protože jsme měli beers, tak teď si dáme tuto. Ok, dáme si zase domino. Už nemůžu jít zpátky. No dobře. Ok. Tak jo. Co, tak to jsou vlastně tuti. Tak. Ale já na to teď neuvidím. Tak si to dáme ještě jednou. Zkontroloval jsem, co to je za zvíře, dobrý. Jdem na to. Tak to dej jinak rychle. OK, to jde hodně rychle, ale to bylo... Ty krás, to jde bleskově rychle. Já vidím akorát tu bílou a potom trvá... Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, no jo, no jo. Ten konec, tak 10 FPSek. No dobře. Díky moc, že jste se koukali. Like, odběr, koment. Potěší, tady to teda zapíchneme, protože jsme zase dali 4 mapy. To se mi přišlo taky docela dost krátký. Tyva, pardon. Pardon, tuto mi taky přišlo docela krátký. Ale nevadí to, já jdu aspoň koukat na toho Falcona, na toho Agreusa s Radovanem. Jsem natěšený, stejně to dneska nepostaví, noobové. No nic. Už jsem říkal like, odběr, koment. Potěší, sdílejte taky videjko a prozatím čau vec, Minecraftáci.